Využití ChatGPT v práci sociálních služeb aneb 10 nápadů pro efektivnější pomoc a podporu. Vítejte v sociálním AI, kde technologie skutečně pomáhá zlepšit péči o lidi. A jak někteří tvrdí, umělá inteligence je naší poslední nadějí po všech těch předchozích zklamáních. Dnes vám ukážu, jak z ChatGPT udělat kolegu, který nikdy neodmlouvá, a když se ho 3krát zeptáte na to samé, pořád vám trpělivě odpoví. Je to, jako by se narodil přímo na Svaté hoře. Dnes si odpovíme na otázku. Může nám ChatGPT v něčem pomoci? Může výrazně usnadnit každodenní práci v sociálních službách. Takže se připravte, protože to, co vás čeká, je nejen užitečné, ale i opravdu funkční, na rozdíl od některých jiných technických vymožeností. Co je tedy ChatGPT? Jak by řekl klasik, je to takový skrytý génius. U nás by byl ChatGPT pravděpodobně nepochopen, ale ve světě se mu daří. Naštěstí pro nás je k dispozici všude, umí odpovídat na otázky, generovat texty a pomáhat s různými úkoly. Jen teda pro jistotu ho nepoužívejte na vyplňování formulářů na finančním úřadě. To by nedopadlo dobře ani pro něj, ani pro vás. Pojďme se podívat na první nápad. ChatGPT vám pomůže s přípravou klientské dokumentace. Je rychlý, efektivní a nestrácí se v papírech. ChatGPT zvládne zapisovat schůzky a vytvářet přehledy, psát individuální plán. ChatGPT také dokáže poskytnout základní poradenství a psychologickou podporu, ale upřímně umí pomoct i v těžkých chvílích a nabídne rady, jak se s problémem vypořádat. Co se týče školení a vzdělávání, ChatGPT je skvělý učitel. Představte si, že vám simuluje rozhovory s klienty, aniž by vám po hodině sdělil, že už to vzdává a jde si dát svačinu. Ale GPT vás povede trpělivě, jako kdyby to byl ten nejzkušenější učitel. Když přijde na plánování akcí, ChatGPT má neustále plno nápadů, ale pro běžné aktivity s klienty vám nabídne tolik variant, že budete mít pocit, že jste na festivalu nápadů. ChatGPT může sbírat data a analyzovat zpětnou vazbu od klientů. ChatGPT vám to ale vyhodnotí rychle a s přesností. Jen to prosím nekombinujte s místními statistikami o počasí. Tam se často mýlí i odborníci. Máte klienta, který mluví cizím jazykem? Žádný problém. ChatGPT funguje jako rychlý a spolehlivý tlumočník. Představte si to. Cizinec se vás zeptá na cestu k Svaté hoře nebo kde získat práci. Vy se na ChatGPT podíváte a hned víte, jak mu odpovědět. Jen si dejte pozor, když budete potřebovat přeložit něco specificky českého. ChatGPT sice zvládne cokoliv, ale cestu na úřad práce mu raději vysvětlete osobně. V krizových situacích je ChatGPT ideální pomocník. Představte si, že by vám pomohl řešit třeba nečekaný výpadek elektřiny v nízkoprahovém denním centru. Ale vážně, pokud potřebujete rychlé rady a strategie, jak zvládnout náročnou situaci s klientem, GPT vám poskytne různé možnosti, jak postupovat. Pokud chcete rozvíjet své komunikační schopnosti, ChatGPT je ideální partner. Můžete si s ním nacvičit rozhovory a on vás nikdy nepošle do kouta, ani vám neřekne, že tohle je už naposledy. Když se to naučíte dobře, možná jednoho dne dosáhnete Zimmermannova vrcholu komunikace. Pohled, který zabíjí. ChatGPT vám také pomůže s vytvářením informačních letáků a brožur. Jen prosím nedávejte všechno, co vytvoří, hned na veřejnou nástěnku. Občas mu totiž uteče nějaká ta zajímavá informace. Ale co se týče obsahu, je to hotový expert. A teď něco pro nás, pracovníky. ChatGPT vám nabídne rady, jak se starat o duševní zdraví, ale GPT vám připomene, že občas stačí hluboký nádech, vyrazit na procházku a hned je svět lepší. Tak a teď shrnutí. ChatGPT je jako neviditelný kolega, který zvládne papírování, poradí v krizových situacích
a ještě vám doporučí nějaký ten oddych. Takže proč ho nevyužít? Jen si dejte pozor, aby vás nechtěl časem nahradit. Ale to by přece žádná umělá inteligence neudělala, že? Děkuji, že jste se mnou absolvovali tuto cestu za umělou inteligencí. Jak říkal Zimmermann, můžeme sice zažít neúspěch, ale musíme si říct, že ten neúspěch má svou logiku. Takže pokud se s AI něco nepovede hned na poprvé, nevzdávejte to. Nakonec zjistíte, že to může být váš nový spojenec ve světě sociálních služeb. Mějte se krásně, objevujte nové možnosti a těším se na vás při další digitální výpravě a pamatujte, že sociální AI nikdy nespí. Naschledanou.